Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u věšteckého pohlazení, ve kterém se podíváme na to, co vypoví anděle hvězdného Avalonu. Nicméně chodilo mi, že mám si tady z krabičky vytáhnout jednu kartu, která nás někam zavede v tom uvažování, vztaženo k té kartě. Tak, já si jednu vytáhnu a ještě ji nechám otočenou dolů. Je to karta zkušenosti. A my si nejdřív vytáhneme anděla hvězdného Avalonu, přečteme si ho a pak se teprve obrátíme kartu té zkušenosti. Uvidíme, jak se nám to pozmění. Bocacha Hiel. Srdce spirál. Čas, proměna. Jsi houževnatý, ale abys byl naplněný, potřebuješ praktikovat víc duchovní moudrost pro sebe. Co všechno obohacuje tvůj život? Co by anděle rádi, abys dělal? Srdce spirál, tedy Bocacha Hiel, je složitost tvého srdce. Čas je klíčem k těmto srdcím. Poselství je vyjevené a podíváme se na zkušenost. Naše emoce, pocity, zkušenosti jsou spojené s naším tělem. V souvislosti se zdravím mluvíme o psychosomatice, vlivu psychiky na tělo. Věříš tomu? Jaká je tvoje zkušenost? A teď se vrátíme k Bocacha Hielovi, který hovoří o čase a také o složitosti našeho srdce. Ve vztahu k té psychosomatice mi chodí, že někteří lidé mají přístup ke svému srdci zkrátka složitější než jiní. Ve smyslu těch vrstev, které to srdce má a které je pojmenované v této kartě jako srdce spirál. Můžeme si to představit jako nějaké spirálovité srdce, které obklopuje jedno druhé. A aby se člověk dostal do nitra svého srdce, k tomu potřebuje tedy mnohem více času, protože čas je klíčem k těmto srdcím. A když se podíváme na kartu zkušenosti, která se ptá, jaká je vaše zkušenost s psychosomatikou, tedy vlivem psychiky na fyzické tělo, tak to bude právě možná i ovlivněno tím, jak snadno nebo jak těžce se dostáváte k moudrosti svého vnitřního srdce, mi chodí říct. Dokážu si představit, že lidé se stejným zdravotním problémem mohou mít různě dlouhou cestu k vyřešení toho problému. Tak a teď, protože se ta karta ptá, jaká je moje zkušenost, tak ku příkladu moje zkušenost s fyzickým tělem, mám teď takovou docela dost hustou roční zkušenost se svými zády a se svou bolavou nohou a jak je to propojené. Jak vlastně vždycky, kousek po kousku, něco zjistím k tomu, proč to tak je. A zatím poslední informace, kterou jsem dostal, je to psychosomatické. A to ještě neznamená, že je to jako špatně. Někdy ta psychosomatika jako kdyby říkala, děláš něco špatně. Měl bys to dělat jinak. A že mi chodí, že se psychosomatika často používá jako důkazní materiál proti klientovi. Jo, jakože máš opar, to znamená, že jsi takovej a makovej. Jo, něco v tom duchu.
A ten bod Zachahiel chce, abychom začali vnímat sebe jako nějakou proměnu, jako něco, co je proměnlivé. Část našeho zdravotního problému může být, ano, skutečně tím, co si děláme sami sobě, ale může být také částí nějakého vyššího záměru. Může být částí karmy. Může být částí fyzického zdraví, čistě fyzického zdraví dotyčného těla. A Zachahiel, který hovoří o té složitosti, říká, že praktikuj duchovní moudrost pro sebe, co znamená. Něco z té karmy odčistím, něco z toho božského záměru pochopím a pak přijmu odpovědnost za svoje fyzické tělo. Přijmu svoji třeba nemoc nebo přijmu svoje omezení. Tedy přestanu bojovat s tím, co mi to fyzické tělo přináší. Čas je klíčem k těmto srdcím, znamená, že potřebuji čas. Ten lidský čas. Abych všechno potřebné s tou nemocí zpracoval. Ve všech těch různých rovinách, to jsou ty vrstvičky, které v tom Zachahielovi tady můžeme vidět. A pak je tady ta důležitá otázka, co všechno obohacuje tvůj život? Včetně té nemoci. Čím ti ta nemoc nebo ta psychosomatika působící na tělo, čím tě obohatila? A pak ještě zajímavá otázka, co by anděle rádi, abys dělal? Znamená to, že anděle by rádi, abys něco dělal jiného, anebo můžeš dělat to, co jsi dělal a k tomu něco zahrnout. Že je tady spoustu proměnných v té záležitosti. Naše emoce, pocity, zkušenosti jsou spojené s naším tělem. No. Co když za tou bolestí té mé nohy, těch mých zad, je autohavárie, kterou jsem zažil před 15 lety? Co když je to něco, co potřebuji přijmout? A ne nutně s tím něco dělat. Pochopit, vyčistit, přijmout. Tečka. Víc v tom nemusím podle Zachahiela dělat, protože čas léčí. A konec konců Bůh uzdravuje. No tak takhle vyjevily karty. Zajímavý povídání. Nespa. Tak jo, přátelé. A chodí mi vytáhnout vám kartičku, malinkou, jako otázku, kterou si máte zodpovědět sami. Vlastnictví. A máš tendenci vlastnit lidi, které máš rád. A máš díky tomu pocit, že máš nárok, aby dělali, co ty chceš. A nezapomeňte, souvisí to přímo s tím, o čem jsme tady hovořili. Takže zpracujte si vlastnictví. No. To jsou věci, co? Tak jo, tak se mějte krásně a uvidíme se příště. Pa, pa, pa.